Ne, víte co, jeďte klidně první, jeďte první. Jo, jestli mám parfém, tak jo, mám, ale je pánský a je fakt dobrý. Tak, mějte se, naschle, naschle, naschle. Sakra, ta bude mít den. There's nothing else to compare. The sight of you leaves me weak. There are no words left to speak. But if you feel like I feel, please let me know that it's real. You're just too good to be true. Can't take my eyes off you. Ty kráso, já jí zapomněl říct, že tyhle ty parfémy mají vedlejší účinky.